Dnešním příspěvkem bychom vám chtěli přiblížit aktivity Hrudinského muzea, které připravilo na letošní rok, na rok, ve kterém vzpomínáme na otce národů, na nejvýznačnějšího panovníka v našich dějinách, na Karla IV. Několik aktivit. Dobrý den, vy se připojujete k roku Karla IV. Jakým způsobem a jak jste volili? Dobrý den, my jsme volili způsob přednášek, které vlastně odstartovaly již minulý týden 4. února úvodní přednáškou Hradní architektura severozápadních Čech v době Karlově, kterou proslovil magistr Milan Sýkora z Ústavu archeologické památkové péče severozápadních Čech v Mostě. Tato přednáška se setkala s velkým ohlasem veřejnosti a byla zcela vyprodána. Je zřejmé, že jste zvolili správně. Do začátku věřím tomu, že i v těch dalších přednáškách se setkáte se zájmem občanů. To určitě doufáme. Samozřejmě bychom všechny rádi pozvali a nyní mi dovolte, abych krátce představila náš přednáškový cyklus, který bude trvat až do měsíce června, možná do měsíce července. Takže jaké další aktivity nás čekají? Tak, další aktivitou bude přednáška pana Václava Šťástky z Roudnického klubu sběratelů platidel a drobných starožitností. Bude se nazývat Mincovnictví za doby Karla IV. A pan Šťástka představí různý vývoj mincovnictví a vztahy ve střední Evropě za doby Karla IV. A rozhodně asi nebudou chybět ani nějaké ukázky, který klub numizmatiků vlastní. Další v pořadí je přednáška profesora Jana Rojta, o kterém si dovoluji říci, že patří v našem muzeu už takovým přednáškovým stálicím. To zbývají většinou velice úspěšné přednášky, protože pan profesor Rojt patří k předním českým znalcům nejenom osobnosti Karla IV., ale i středověkého umění. Takže téma přednášky bude? Téma přednášky je Karel Donátor představuje otce vlasti jako milovníka umění. Milovníka sakrálního i světského umění, takže se rozhodně můžete těšit na i třeba novodobé badatelské objevy, s kterými vás pan profesor Rojt seznámí. Ale to není poslední samozřejmě, takže aktivity další, které se týkají Karla? Další aktivitou je taková zvláštnost. Nám se podařilo navázat kontakt se třemi autory takové kolektivní monografie, která vyšla loňského roku na podzim. Je to kniha velice obsáhlá a jmenuje se Knihovna Augustiniánů kanovníků v Roudnici nad Labem. Jedná se o autory Michala Drahgouna, Adélu Ebersonovou a Lucii Doležalovou. Všichni tři se souhlasili s tím, že v muzeu pro přednášku prosloví a pro zájemce to bude docela zajímavá věc, protože jednak se dovědí nové poznatky badatelské, které zdejší roudnická knihovna Augustiniánů kanovníků představovala v době Karlově. K zajímavostím ještě patří to, že patřila ve středověku v době předhusitské k centrům české vzdělanosti. A tito autoři prosloví každý zvlášť přednášku. První přednáška Michala Drahgouna bude 5. května a s názvem stejným jako kniha, Knihovna Augustiniánů kanovníků v Roudnici nad Labem. Druhá přednáška, kterou prosloví Adéla Ebersonová z Centra medievistických studií Akademie věd v Praze. Ta se bude týkat roudnické statuty a života v řeholním řádu, takže rozhodně bude zajímavá. Třetí přednášku od paní docentky Lucie Doležalové zatím neznáme téma, neznáme bohužel přesný termín, ale rozhodně, pokud budete sledovat kulturní přehled a městské plakátovací plochy a informační centrum, tak se dozvíte podrobnosti zcela včas. Ty informaci doplníme pochopitelně. Určitě se dozví naši návštěvníci daleko víc, než se vešlo do té knihy.
Já si myslím, že ano, protože je tam jednak ještě další velká spousta spoluautorů, o kterých určitě budou přednášející hovořit. A je to podle našeho mínění skvělý doplněk i ke komentovaným prohlídkám kostela narození Panny Marie v Roudnici a augustiniánského kláštera. Takže jsme jednou z institucí, která tyto komentované prohlídky nabízí, a pokud zájemci se předpřipraví nebo si doplní, můžou navázat i nějakými informacemi, připraví si dotazy třeba na autory přednášek, tak si myslím, že to pro ně bude obohacení. Takže to je vlastně všechno, co se týká našeho krále, otce vlasti Karla IV. Můžete tedy ještě závěrem zopakovat ty nejbližší akce a připomenout data? Nejbližší akcí bude březnová přednáška 17. března od pana Václava Šťástky s názvem Mince koruny české v době Karlově. A další přednáškou potom bude 15. dubna vstup pana profesora Rojta, Karel Donátor. Já děkuji, věřím, že si naši spolupčané najdou cestu do vašeho muzea a že se tu setkáte i třeba s jinými zajímavostmi. Děkuji a zase někdy u vás. Naschledanou. Naschledanou.